je Hasan Tatin Zaslavský, kde se stalo velké neštěstí Bílému, kde je v úplně vyhrané pozici udělal hrubku a prohrál, což je teda velké neštěstí, protože velmistr Hasan Tatin hrál dobře už na Rapidu, ale tuhle partii hrál krásně Černého, který byl sice ne, Michal Zaslavský, byl ratingem nižší, ale pouze o pár bodníků, 2449 výborný hráč, ale Bílý hrál skvěle, úplně ho rozstřílel. Podívejme se, co se stalo. Zahájení bylo, Bílý hrál takovou nenáročnou variantu, vznikla pozice, kde se absolutně nic neděje, Černý má dvojici střelců, na kterou sází, Bílý má centrum, vyrovnaná pozice, nic se velkého neděje. A tady Černý začal hrát zbytečně takticky a teď zahrál špatný dech. Trošku se mu špatně dýchalo, tak se rozhodl zahrát takticky, zahrál kůň E5. S tím, že se rozhodl, že bude hrát s dvěmi figurami a pěšcem, s věžkou a pěšcem proti dvěma figurám. Moc tomto rozhodnutí teda nerozumím, mě přijde ze strategického hlediska, protože tohle bylo velmi špatné rozhodnutí, nikdo ho k tomu nenutil, po B3 prostě je pozice normálně, možná má být malinkou výhodu, ale nic se neděje. On se rozhodl tedy takticky pro taktické řešení toho problému s tím, že si chtěl nechat věžky, ale Bílý jednoduše vylepšoval postavení figur a teď to začíná to představení kůň H5. Zase Bílý velmi dobře odhadl, že problém toho černého je postavení krále. Takže tady zahrali za západ a ono se to nezdá, ale ten král je fakt slabý. Protože ten kůň samozřejmě zajedná vylepšování postavení figur, kde chce může jít na F4, ale taky může vzít na F6, což umíte, že se v partii stalo. Ještě tam měl Bílý jiné možnosti. Například v této pozici, kde teda furt materiál je stejný jako na začátku, tak přichází tak, po kterém se už může skoro zdát. Je hezký, moc hezký dát střelec H6. Pardon. To se nestalo v té partii, ale mohl zahrát. S tím, že chce být na G7, což Bílý musí nějakým způsobem, Černý musí respektovat. Kdyby to vzal, tak přijde dáma král F6. A teď už Bílý má kvalitu méně, ale ten král je tak extrémně slabý, že ta pozice je nehratelná. Teď po F4 všechny figurky toho černého stojí úplně špatně. Takže tady toto je taková krásná ukázka toho, že hlavní je, aby ty figurky hrály a není hlavní počítat, jestli ta figurka jako má hodnotu, což určitě samozřejmě víte, ale občas při té partii je opravdu důležité si to uvědomit. On zahrál jiný tah, který je stejně tak dobrý, obětoval na F6, Bílý má teď kvalitu méně za pěšce, ale Černý král je hrozně slabý a v této pozici mohl zase vyhrát relativně jednoduše. Je to zase o tom uvědomit si, že je potřeba vylepšit figurku. On samozřejmě celou tu partii hrál dobře, do té ztráty figury, a jenom chci ukázat, že měl ještě jednodušší možnosti, a touto například on šel na G5, a pak si vzal pěšce na C4, na C7, další na G5, na C4, na C7, což si myslím, že nebylo důležité, ale teď je krásná ukázka toho, že bílá dáma na D, černá dáma, nejsilnější figura černého, stojí absolutně mimo hru, a Bílý potřebuje vylepšit postavení střelce na E3, to je jasné. A teď mohl přijít krásný dach, střelec D2, s myšlenkou za jedna ta dáma je ze hry a za dva střelec C3. Takže teď Bílý černý moc tahu nemá, on tady nějak popotahuje a po střelec C3 se může vzdát, protože tady už ztratí toho střelce na F7. Takže to mohlo být mnohem jednodušší. Černý Bílý hrál dobře, zebral tam, má dva pěšce, pozice od ruka, když se člověk na to podívá, stojí Bílý úplně na výhru. Střelec F4 vylepšil figurku, zase, a Černý prostě jenom hrál, nic mu nezbývalo. Teď mohl Bílý jednoduše vyhrát zase, že převede krále tam, kde ho nikdo nebrání. Tak když se podíváte tady, černého krále brání všechny figurky. Když se podíváte tady, černého krále rozhodně už nebrání všechny figurky. A teď je pozice úplně prohraná. On může hledat tady a ten černý Bílý po dáma B8, což je zase ukázka toho, jak je extrémně slabý král. Zase se ten černý jediné, co může udělat plodného, je se vzdát.
protože Žižkov není kam ustoupit, promat přes D6, C7 a když Bílý dobere střelcem nebo Žižkov na E5, to už je jedno, tak s třemi pěšci navíc jednoduše vyhraje. Místo toho ten Bílý zahrál Kung E4, taky v pohodě, prostě pozice je stejně nezajímavá, ale nezajímavá takovým způsobem, že se bohužel stalo nezajímavou úplně teď, když Bílý mohl jednoduše teď v této pozici dát šach, dáma D3 například a stojí úplně na výhru. Ale stalo se mu to neštěstí, že zahrál celé Z4 a ztratil titul. Takže to byla velká smůla, stává se to velmi strun jednou za pár let, bohužel se to stalo po takovém jednoduché, že Bílý černého absolutně přehrál a tady se musel černý vzdát, Bílý vzdát. Takže velká smůla.